nový trosky. A trosky se záhy vysvětlily. Tady býval lom zřejmě. Hnedka u Sázavy. Že by se odsud plavil kámen. Samý mokřady. Tak, konečně pryč z asfaltky a jde se na Melechov. Na cestě po zelený dám si krátkou pauzu s jabkem, napiju se a pokračuju. Mám to počítám ještě tak hoďku a půl dvě. Na dnešek jsem si teda zvolil solidní vejšlap. No, už teďka mám dostat, to se, si myslím, že ani zdaleka nejsem ještě ani v půlce. Takže hurá na vrchol. No, já bych potřeboval ještě 1,5 km do kopce, ale ještě jsem chtěl jít na Melechovskou tvrz, která je tudy. Tak se budu muset podívat. No, chytáme. Chytáme lesní dělníky. No, takže já se vás tlumím, hoši. Podívám se, jestli je to po vrstevnici, abych si nepřidělal cestu. No, tak tamhle někde vzadu jsem vyrazil. A teďka rosice. Jdeme tady po zelený podívat se na zříceninu. Tak jo, Melechovská tvrz, jediný co mě mrzí je, že odsud budu muset vystoupat nahoru na Melechov nějakých 200 metrů převýšení. Ale to se nedá nic dělat, jdu si prohlídnout tvrz. No, není tak gusta. Pomatné stromy. Rostou tady tři obrovské duby. Tak to nejsou duby, jsou to buky a já jsem idiot. Tady máme tvrz. Tadyhle ohniště. Tady by se to kempovalo. A výhled teďka na jaře docela ujde. A já jsem vyrazil někde tamhle z dálky. Tak se teďka škrábu do kopce. A tady mám něco přes půl kilometru ke kilometru cesty do kopce. Takovou krásnou. A na konci bych se měl napojit zase na zelenou. No pak už asi jenom 15-20 minut navrch na Melechov. Já jsem se rozhodl, že oběd bude dneska až nahoře, protože přece jenom ta tvrz je tak, no, jestli v polovině kopce, možná ani ne, ještě jsem k ní musel sejít. A nechtěl jsem s plným bachorem jít do kopce, takže půjdu ještě o hladu a teprve nahoře bude jídlo a teprve nahoře bude kafíčko a tady teče
takhle krásně potok. A jsou to vodní zdroje, je to tady teda vykácený, je taková mítinka, takže je to líp vidět. Ale je to vodní zdroj, tady hygienická ochrana, takže by to mělo být i pitný. Nemusím to zjišťovat, ale mělo by být, kdyby došlo na nejhorší, tak zdroj vody by tady byl. Takže já pokračuju do kopce. Něco mi říká, že jsem sešel z cesty. No nic, pokračujem. Už mi to začíná připadat opravdu nekonečný. Tady se zjevně sází. A už jsem si začínal myslet, že blázím. Ale už jsem skoro tam, paráda. Tak už jenom pár kroků. Musím dát pauzu, já tady neslyším vůbec, tady je taková metelina. Tě neslyším vlastní slovo pomalu. No tak jo. Tak já sice nejsem úplně na vrcholu. Je tamhle. Ale nevím, jestli tam budu. Asi spíš ne. Tady je stáčet státní trigonometrický bod. Nevím, jestli ho. Teďka jsem proti slunci, takže ho úplně nenatočím. Na Melechově. Tady je teda pěkný rozhled. Celkem teda. Z vršku té věže by byl určitě lepší, ale není to rozhled, no bohužel. A já si jdu dělat oběd. Dokonce je tady ohniště, ale to dneska nevyužil. Tak a mně se dělá oběd a kávička. Mám tamhle moravskýho vrabce se zelím od hotovky.cz. Těším se na něj. Tady si udělám kafe do... Že mi někdo vysílal. No, každopádně, než se mi uvaří voda na kafe, snad se mi nevyleje, a než se mi uvaří jídlo, tak tady budu chvíli. A už přijímám. Budu zkoušet chvíli aspoň přijímat, nevím, jestli budu zkoušet vysílat. Ale fučí tady jako solidně. Ale jo, něco chytám. Hotovky zase nesklamaly. Moravský vrabec s kysaným bystročským zelím. Bystročickým. Výborný, opravdu jsem si pochutnal. Nečekal bych, že někde na vrcholku hory na výhledu terénní hospoda si takhle pochutnám. Ale hotovky.cz opravdu opět vynikající. Takže zase můžu jedině doporučit. A teď už jdu na kafičko. No a pytlík od hotovek, když mám uvařeno, je ideální na to, abych se v tomhle vichru ohřál ruce po obědě, než si je ohřeju hrnek s kávou. Velice příjemný. A taky mnohem rychlejší, než to blbý mréčko. A navíc se to hlavně ohřálo. To u mréčka teda nemůžu říct. Po obědě, pozdním, slunce už je relativně níž. Já tady půjdu po žlutý a buď dojdu za světla nebo po tmě domů, ještě nevím, anebo pojedu na vlak, se uvidí. A teďka se stavím u studánky a musím doplnit vodu, protože část zbalil v oběd, část jsem vypil a moc jsem si ji nevzal, takže ještě, že je tady studánka. V tom roztřeseném obraze jdu po žlutý dolů k vlaku a buď to vezmu pod Sázavy, anebo tady by to mělo víc někam ke sluneční zátoce dolů v Foglarově, anebo uvidím, když pojede vlak, tak to možná vezmu vlakem.
Když vidím takovýhle koryta, se nemůžu ubránit tomu přemýšlet nad tím, zda to je nějaká stará úvozní cesta. Tamhle dokonce skutečně se z toho cesta stává. A nebo jestli je to prostě nějaký koryto, kudy dřív tekla voda. Místní zemědělské zadýmení. Nevím, jestli něco spalují, spalujou, nebo si dělají táborák. Se líbí tady to políčko. By člověk řekl. Zadýmený je to tady teda slušně hodně. By člověk řekl, kdybych neviděl, že jsem posázavý, tak přestanu ten sám. Tak řeknu, že jsem někde v horách. Takový pěkný malý políčko uprostřed ničeho, uprostřed lesa. A je zajímavý, tady, jak se tady točím. Tamhle to jsou tuším Vlastějovice a tamhle je kaplička, kde jsem byl. On to asi nezavostří na tuhle vzdálenost. Před rokem. Téměř před rokem. Slíbil jsem si, že se k ní vrátím, abych si tam vzal cash, kterou jsem zjistil až potom, co jsem tam byl, že tam je. A dosud jsem to neudělal, takže někdy to musím napravit. No ale zajímavý, jak říkám, jak se tady točím. Zase jsem pod Melechovem. Já jsem přišel po zelený, ta byla někde tamhle. Ale bohužel ta zelená šla tak třetina trasy po silnici a zpátky jsem prostě po silnici nechtěl. Takže si to sešlapu tady hezky dolů k Sázavě a podal Sázavy půjdu někam tamhle. No, tamhle to prosvítá. No, někam tamhle půjdu. Myslel jsem, že půjdu mezi polema, mezi loukama a jsem překvapen, že je tady moc krásná cestička mezi takovýma loukama. Kromě toho vejšlapu ostrýho jsou tady takovýhle krásný místa. No. Zavánět svojí držkou, ať vám to můžu ukázat. Takhle nádherně je dneska. Takhle jsem si vyrazil. Jsou tam mimochodem Velikonoce, Velký pátek, takže je to taková malá cesta na Velký pátek, abych tak řekl. Tak co, holky, jak je? Původně jsem chtěl natočit prameniště, ale koukám. Závody srnek nebo jelenů, jedno z toho. Každopádně prameniště. Jsem si ho spůjce pivo, velikonoční zelený, není vůbec špatný. A posilněn jdu po červený. Sice bych tam mohl ještě hoďku sedět, necelou. A ještě se trošku posilnit a pak jet vlakem. Řekl jsem si, když jsem si to naplánoval na pěší túru, tak už si to dojdu. Takže na zdraví. Thank you.
vždycky zajímavý. Zlatonosný potok. A pěkná chatová osada. A ukaž ty peře. Nám slunko zapadá tady v údolí. Hele, zelený pivo. Mě vždycky, už celý léta, vždycky mě na ty Velikonoce nějak uteče to pivo. Vždycky se na něj těším, že si ho dám. A nikdy jsem ho neměl. Vždycky ho nějak nestihnu. Tak jsem se ho dal v nějakém kiosku letos. A musím říct, že to není špatný. Nepil bych to asi každý den. Děcka mají zábavu. No. Tak, teďka tady tahle oranice, po který se blahočím, to je takzvaná Cyrilometodějská stezka. Mám takový pocit, že vede mezi kostelama tady ve městech, ale nevím, jestli bych tady vykonával s velkou radostí nějakou, nevím, velikonoční pouť. Opravdu, to nejdu po červený, ale po hnědý. Výšlap šušnej. Už ani neumím mluvit z toho. No ale aspoň je tady vyhlídka, když nic jinýho. Tamhle jsou stvořidla. Tam jsem vyrazil. Tam jsem si dal dobrý zelený pivo. A teďka to tady. Jsem myslel, že to povede dolem. Měl mi to dojít, já už jsem tím vlakem jel, že jo. Mohlo mě napadnout, že je tady skála, že tady asi těžko bude cesta. No nevadí. Pokračuju, zřejmě stále do kopce. Ach jo, to jsou ty moje rozhodnutí. Tak, po téhle silnici je nemocnice. Buď háji nebo v háji, jedno z toho. Každopádně, když tam skončíte, tak jste asi v háji, protože mám pocit, že tohle je LDNK. Je to skutečně v háji. No, jak jsem říkal. Tady skončit, tak jste asi v háji. Nemocnice v háji. No, tak jo. Kam jdu já? Po červený. Na ledeč. Můžu jít po žlutý. Do sluneční zátoky, to už nestíhám. Plně teda přesně nevím, co na téhle vyhlídce jako zlatýho. Ale jako přiznávám, je docela pěkná. No jo. Bystrozrakost. Výjimečný čin, když dokážeš najít 15 terčíků. No. Hele. Našel jsem jich dokonce 16. Tak to je víc než výjimečný čin. No, taky vidím, že mě zašlo slunce. To je daleko horší, než hledat červený terčíky. Tak přesně tyhle stany si pamatuju z tábora. Tábor 20. míle, 1933. No jo. Hezký. A budu úplňku. Orientace. Teď se orientovat nebudu. No tak hoši, vysed na stromě teda já rozhodně nebudu. Tábor svazu 13. Moudrost. No nevím, jak já moc jsem moudrej, když tady natáčím cedule výhledy, místo toho, abych přidal do kroku. Tak, moje trasa se spojila, protože tady u tohohle Foglarova zastavení jsem původně šel. Tady je zelená,
úplně šíleně takhle nahoru jde. Nepochopitelným způsobem ještě takovou blbou pasekou. A pak po silnici, ale... Takže já už jsem v podstatě ukázal všechno, co jsem prošel. Takže tady u tohohle potoka já jsem se odpojil doprava a šel jsem na Melechov a tady se vracím od Stvořidel. A teď už je skoro tma a já si myslím, že přijdu domů po tmě. Ale nevadí, prošel jsem se. Tak jo. Hele, já to tady asi utnu, protože to je takový ideální bod. Stejně by mě zajímalo, kdo z vás se na to dodíval až sem. A tady dole u Sázavy já mám takovou ideální, no ten potok je tam stejně prd vidět, takový ideální místo na to se rozloučit a tady u Foglerovy stezky zase někdy nazar.